Muzikálový soubor Národního divadla Moravskoslezského odehrál 4. dubna slavnou rockovou operu Jesus Christ Superstar pro velmi specifické publikum. 20. výročí svého založení totiž tímto představením oslavil mobilní hospic Ondrášek. Chci se zúčastnit právě proto, protože si velice vážím činnosti mobilního hospicu Ondráška. Tento hospic vznikl před 20 lety, v podstatě značení několika lidí, dnes už čítá více jak 40 lidí, má multidisciplinární tým, který zajišťuje to, že lidé mohou poslední stádium svého života prožít doma. Nejedná se jenom o dospělé, ale i o děti a proto si myslím, že si Ondrášek zaslouží tuto oslavu. Já jsem rád, že právě zvolili to představení Jesus Christ Superstar a myslím si, že tady bude pěkné setkání. Tito hosté, co tady jsou vlastně všichni, co nás provázeli celých 20 let a pomáhali nám. Takže zaměstnanci, současní, bývalí, sponzoři, firmy, individuální dárci, taky státní správa a lidi, kteří s náma spolupracují. Ale samozřejmě tady toto divadlo pojme jenom 600 lidí. To zdaleka jich je víc, rozhodně jich je víc. Je opravdu tolik, že bychom rádi poděkovali všem těm lidem, kteří zůstali třeba doma, nemohli přijít anebo nemohli být pozváni. Takže za to všechno nás podporují. Za 20 let existence už tento mobilní hospic pomohl několika tisícům lidí, kteří tak mohli poslední dny svého života strávit doma se svými nejbližšími. Ta práce je těžká, člověk je v tom nejtěžším s těma rodinama a prožívá to dennodenně, myslím ten personál, ale na druhou stranu ta zpětná vazba je tak bohatá, žádné jiné profesi jsme, já jako zdravotní sestra jsem to nezažila, jak právě v hospicové péči. A tohle vás motivuje, že jim pomáháte a že je to velmi dobré a užitečné. K velkým příznivcům Ondrášku patří i ředitel Havířovské nemocnice. Naprosto úžasný projekt, já si pamatuju dobu, kdy Ondrášek začínal, když jsem si s jednatelkou společnosti povídal tady někde v Ostravě na kávě, kdy horko těžko zháněli peníze sponzorsky po bankovních ústavech, dávali dohromady vlastně finance na péči o ty pacienty, protože tehdy právě to bylo ještě před tím momentem, které nastalo, že se mobilní vlastně hospicová péče začala hradit a dneska je to 20 let, co existují. Jsou pilířem a vlastně vzorem mobilní hospicové péče v České republice a já tomu projektu strašně fandím a jako nemocnice se k tomu hlásíme. Necháváme si dokonce od nich hradit, protože chceme v nemocnici zřídit vlastně ústavní paliativní péči, která se třeba bude opírat a spolupracovat do tu péči mobilní s Ondráškem. Takže obrovsky držím pěsti a jsem rád, že je máme. Ve výtvarném centru Chagall dnes začala výstava profesora Borise Jirků. Petře, kolik je tady obrazů, jak jste je tematicky rozdělili a máme tady i takovou zvláštní zprávu. Tak výstava akademického malíře profesora Borise Jirků prezentuje jeho nejnovější díla. Jsou zde zastoupeny obrazy, tedy malba, grafika a ilustrace. A je zde zastoupen i jeden rozměrný obraz s názvem Keci, keci, keci. A tento přechází do sbírek Vítkovic a bude slavnostně instalován 1. května v hale Gong, kde zůstane natrvalo umístěn. Tak a teď něco o samotném autorovi. On má na svém kontě jak ilustrace, tak sochy, tak samozřejmě obrazy. Je to všestranný umělec. Dal by se nějak shrnout jeho profesní životopis? Už v době studií uvažoval o tom, že se bude věnovat více výtvarným oborům a po určitou dobu to bude malba a když ho bude malba unavovat, tak přejde na kresbu, pak přejde na ilustraci, na sochu a podobně. U Borise Jirků je třeba vyzvednout jeho zápal pro výuku nové generace. Je profesorem na vysokých školách v Banské Bystrici, v Plzni, ve Zlíně. V nejbližší době má i vyučovat v Ostravě.